U nás u dalšího výkladu měli jeli vy a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Můžete mít pocit, že s lidma si přestáváte, jakoby s určitýma lidma si přestáváte úplně rozumět. Že s těma lidma si ve finále nemáte ani co říct. Vy ani nebudete mít takovou velkou potřebu komunikace. Pokud už budete mít potřebu komunikace, tak dobře si ale tu komunikaci dobře budete rozmýšlet, s kým opravdu chcete komunikovat, komu co budete říkat a sdělovat. Ono je to taky o tom, že si nikdo si to uvědomuje, nikdo to má ještě na té nevědomí jakoby úrovni. Že musí více pečovat sám o sebe. A proto ten příští týden lvi budou mít ještě větší tendenci pracovat celkově sami na sobě a pečovat o sobě. Někdo to může brát, že můžete vypadat arrogantně, nebo že jste najednou úplně se tak strašně změnil, že na to se vyplněte, na tohleto okolí, jako jo, který... A to okolí, jakoby ještě do vás, jakoby někteří lidi budou mít takovou, jakoby tendenci, jakoby vás vtahovat do svých problémů, vtahovat vás do svých, jakoby postojů a názorů, ale tím, že vy se vlastně vyvíjíte ještě a pracujete na sobě v tom životě, tak hrozí vám tam jakoby i, že se můžete jakoby s lidma tak jakoby strašně pohádat opravdu kvůli úplní hlouposti, ale to není o tom, že vy byste byli hádaví, ale jak na vás nějaký lidi nebo člověk může pořád jakoby tak jakoby nalíhat, furt vás jakoby někam cpát a vy na to nemáte náladu, nechcete, tak ten člověk to může brát jakoby, že jste se s ním jakoby pohádali, že jste takový, že jste se tak změnili, že můžete být jakoby působit tak jakoby na toho člověka takhle jakoby útočně, jo. A opravdu jakoby hádky kvůli opravdu blbosti s nějakou osobou tam vám tam hrozí jakoby, jo. Celkově vy nebudete mít ani moc jakoby náladu právě s někým jakoby komunikovat a chcete si dělat věci po svém. A chcete dělat si na svých věcech a teď nejvíce chcete soustředit právě sami na sebe, konečně sami na sebe, protože to je to, co jste celou dobu nedělali. A konečně tohle to je něco, co začínáte dělat. A tím, že můžete ztrácet i nějaký lidi kolem sebe, kteří tohle to nedokážou prostě pochopit, ale jsou to ty lidi, a to by se měli mít na paměti, kteří ve vás nikdy neviděli žádnou hodnotu vás samotných. Taky jeden z vás nechce mít takový pocit, že má být jenom určitou hračkou, loutkou, být loven jen proto, že si jiná osoba cítí být sama a osamocená, tak tam nechce jen, aby to bylo jenom v tom sexuálním podtextu. Ale ta osoba si jen tak nedá říct a nedá vám jen tak pokoj. To je jenom informace pro jednoho z vás. Ono to bude i
Takový jakoby až takový zatěžkávací test pro vás, co všechno ve svém srdci a všechno, co vy máte zpracováno. Jak jste se totiž moc posunuli dál? Ale nemusíte se toho bát. Ono tím se taky pročistí ten vzduch kolem vás. A ono se vám potom letom strašně uleví. Možná teď to tak nevypadá, ale věřte, že tak to opravdu bude. Ona se vám strašně uleví. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.